known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. I'm internationally known, yo. Hardcore. Real hell. I'm internationally known when I be on the mic. Hardcore. Real hell. So all hell the Arnold. Lucky. Kaj je bomba? Tady jdou, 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 jdou. Luky! Ono víš, kde je, ne? Co to je? Ono bude to být pan kámo, co to je? Oběž to, desetkrát než to položí. No, jasně. Ježíš, tak ty si lopata, kámo, ty běžíš a čiu. Oběžeš čekat to silo a pak to padneš. Ty jsi idiotí, vole. Ty jsi jak slepice, tady vykám třeba sednout, vole. No, byl ve stresu. Ale jak běžel přes to vento a díval se do zdi a myši mu nešlo se otočit. Ty myši mi stekne. Vy parajevali radši dňuk, minule. 15 vás neprodávali, je sorry. Když to uměl hrát, vole, tak je to pro všechny snažší. Jo no, promiň. Já si myslím, že bys si měl odinstalovat svůj život, no. Ten jsem na rampu, ať tam jsme dva. Ale to není paralel, díky. Jak to? Tak kdybych to byl sám. Ten a, jsem mrtvej, jsem mrtvej. No, teďka už jsem zase sám. Ten vandal tam furt mluví z hajzlu, ale vůbec ho neslyším. Vy kde jsi? No, jak jsem říkal, no. Hlavně jsi říkal, že tam nemám chodit, jak by tam nikdo nebyl. A prošli? Čes ve dvou. A proč po mně přijel nahoře? Záda, záda, Luky, ne jo? Záda, záda, záda. Já to mrdám, celou dobu nám jde do zad, vole. No. Kurva. Hej, slyšíte mě nebo co? Poší, vole. Říkám ti záda čtyřikrát. Naučte se to už. Bože. Nahoře. Proč jste mi řekli? Je, ze zádu ho klidně zaležel. Paralelně bych poprosil, aby si s ně odmutoval, jo? Díky. Ty vole, dívej se na to, vole, on to snad oběhl, ten pičus. Aha. Mm-hmm. Já mu fandím, no. Ale, prosím, klídek, jo? My prodáváme? Ne, ne ty čo. Tak já už hraju teda, až budu mít zbraň. A ty jsi furt, vole, ve Windowsi. Kolik máš kilo, poprosím, bro? 26. Hm? Jo, to máš let smrti. Pojď nalevo, nalevo. Dívej se, vole, omida na po... Je... Yeah. Čo, kurva, skurvená? Já jdu venek, čo? Já jdu taky venek, ale tam je tam rašný. No ty jdeme všichni venek, no tak já jdu teda na rampu, vole. A ty nejde tam nikdo venek. A ty nejde nikdo venek, čo? Ty jdu zase dva venek. Ježišmarja. Mám sluchátko. Nemáš ani kleště, nemáš nic pič. Mám kleště, ty idiote. Už mi jde. Už mi jde. Jde na short, vole. Už mi jde. Guzná, vole. Long, long. Lol. Podjebej ho! Pozdob se, že jo, píči. Pojď do píči, čura. Boši. Já myslím, že ho to zabije tím pravým, kurva, když někdo jdu zad. Jdi do prdele. Fakt jdi do píče, ty vole. Pšš. Ej, to aby jim stakil, kurva, tím pravým, ne? Jo, jo. Ej kámo, má tak 50 HP. Má 40 něco, jo. Já si počkám, já nebudu vole rašovat už, no. Aha. Zdar. Prej má jenom tak 50 HP, držím mu, ale pičo. Oh, Twinksy, ty seš vole fakt, ty seš nejlepší hráč na světě a s tebe blíhu, pičo. Ty piči, vole. Vždycky, když k někomu přijde zády a kudeš ho pravím, vždycky ho zabijí. Jo, jo, vysvětlí to, no, vysvětlí to. Běžte hlavně, vole, běžte hlavně do bečku, prosím vás. Já to nechápu, vždycky jsem vždycky každýho zabil na ránu, tady tím. Já to taky nechápu, jo. Mě to vysvětlí, kámo. Hej, jak je, no, čo, no, jenom ty jeden, vole, čo? Fajn, vole. To je, vole. Uber, jak se se HP, vole. Aha. Ty vole, proč ho rašuješ? Ty vole, já tohle to u vás nepochopím, oši, vole. Já jsem to nadržený na to. No já jsem si to myslel, vole. Macha, vlevo je! Napravo je, vlevo je, vole. Ty vole, oši, no. Parle, ne, jo? Tak teď já jsem ho tam viděl, no, ale říkal jsem, že to není moje vina, ale. Ty čo? Říkám ti, vole, nerašuje. Tak já zabiju tři, ale to moje vina. To je úplně jedno, vole, ten jsi zabil, vole, ale pak prostě si je tam nechal, že jo? To je na piču prostě. Jo, zmrde jedel. Aha. Ty vole, jasně dej mi, vole, mám jim 70, vole. Kurva! Čum na to, vole, do piče.
Je na tom autě jeden, na levo. Pěkně. Ty vole, mám moje. Posral. Jestli zabiješ, tak tě budu uznávat. Ale stihl jsem ho trefit. To ještě dlouho nebylo. Nechoď. Kurva, hej, to je klasika u vás, no. To je každý hele, kolo. Bomba, hele, bomba, to je každý kolo, dobře. já to neřeším už. Já už to fakt neřeším. Každý kolo házíme granát do tunelu, vole. Tak to hele, neběhne, hele, když mě nehytuješ ty, tak mě hytuje exit, je to jedno, vole. Ale pomoct. Sorry, já jsem to nestihl, vole. To čuráci, ty vole. Tak aby jsme si to teď zhrnuli, jo. Twinks mi ubral 20 HP v tunelu a když jsem vyběhl na mít, tak mě Paralen ubral dalších 70, jo, takže dobrý, no. Takže já jsem byl vlastně ještě dobrý. Ono jako nemá cenu se o tom bezbavit, jo, protože ten, co mě teďka zabil, tak už jsem měl jenom 10 HP, bo, jste fakt piče, bo, to je neskutečný, bo. Ale bude to sportovní, aspoň mafuj tam asistu, bo. Já to vrnám, bo. Kdyby se o mě otřel, tak cipnu, piče, my jsem jenom 10 HP, ty bo. Babečko. Bacha, vole, na resp, bo. A to je, bo. Všichni jsou na midu, ty píčo! Porci! Vlevo! Střel jsem dřív, než to řekl. Nestřílel právě. To melaš, střel jsem to hned. Jsem takový píčo, proč mě? To je troubové, vole. Long, bomba long, dva long, tři long. To mají na téčku se sniperem jednoho. Bob běžel někam do zdi, jak se začal střílet. Viděl jsi to, vole. Ex po něm začal střílet a on se otočil a běžel na zeď, rume. Jak si ty pičo tebe, vole, tak do tajných jednotek, vole. Ale Twinksy, já se tě teďka zeptám, jo, můžu prosím tě rešnout kata, nebo mě zase zabiješ, píčo? Já. Tak to rešní. Ne, ex, ne, sorry, Twinks. Už Twinksy, jsem si myslel. Hele, a až poběžím přes mít, jo, tak mě neodkurví ty, jo, děkuji. Uhni. Uhni, vole. Ne. Short. Je na city. No, je to. Je na city za krabicou saveuje, skurvy syn. Tak si jdem pro něj, vole. Tak ne, vole. On má AWO. Já myslel, že na té druhé straně, vole. Dívej, on mě odjebal. A nic, jdem spát, chlapci.